Ladies and gentlemen, kdo by očekával, že po 4 letech se odvážím natočit Minecraft? Ano, zdá se mi to nereálný, ale po 4 letech vítám vás u prvního dílu znovu zrozených miniher. Mé jméno je Ravče Gaming, vítám vás u Minecraftu, který by po 4 letech nikdo nečekal. Vracím se k tomu, co jsem chtěl točit před 4 roky, a jsou to minihry. Dneska si zahrajeme UHC, dany nějaký random, třeba 2v2. Nevím, chci to dneska uvítat nějak ty minihry, a myslím si, že si můžeme dát hru, která vlastně byla v nejvíc dílech, ze všech asi 4 dílů. Jo, ze 4 dílů byly vlastně dvakrát UHCčka. Vezmu startera, protože nemám VIPčko. Vrátíme se teda do hry. Nějaký tým, ať mi to nějak přidělí tým, je mi to vlastně úplně jedno. No, co bych řekl, minihry jsem nenatáčel 4 roky. S tím, že už delší dobu jsem o nich přemýšlel, protože minihry je něco, co jsem chtěl natáčet, a díky... dobrý den. Good luck. Popřem. Good luck, have fun, tak. No. Bych pravdu řekl, minihry jsou něco, co jsem před 4 rokama chtěl natáčet, ale kvůli technice mi to vždycky nevyšlo. Takže tím, že mám na to už konečně techniku, tak jsem se rozhodl natočit minihry. V podstatě budete mít nějaký playlist, nebo bůh ví, co tam dám ještě, teďka nevím. Je to jedno z přetočených videí, když budu na ležáku, takže... vítám vás buď u prvního, nebo u druhého videa v tomto dni. Nevím, kde to budu vydávat, má to úplně jedno. Jde o to, abych vydal nějaký video. Jinak nacházíme se na SGčkách, od těch vypadly 3 apka, ok. Všich máme 6, což je celkem dobrý. Já si natěžím tady nějaký torčky, ať něco vidíme v kejvách. Protože sám vidím úplný prd v těch kejvách. Tak, vytěžíme se. Co je tohle, mi řekněte. No, nevím, jak bych komentoval minihry. Poslední vlastně minihry, co jsem pořádně hrál, byly ještě s Matemem. To můžeme brát taky jako za počátek takových těch miniher, který bych chtěl natáčet. Tak, nehraju teda na svém modu, nebo ne modu. Teď nevím, jak se to jmenuje, ale vím, že mi to ukazuje tu mapu světa. Vím, že mi to varuje, že můžu dostat ban, takže radši to nepoužívám. Vzal jsem si normální 1.18, s tím, že dneska budu je livestreamovat ten den, kdy to natáčím, udělám 2 videa a to, ale vypadá to, že si budu muset zakopat, že tady jinak žádná kejva není. Ale tady to bude kejva, nebo ne. Tam se někdo kope, bychom mohli jít za ním. Trochu uvítat. Ale tady nějaká kejva, nice. Máme tady nějakou kejvku. Tady jsou irony, super, ty si natěžím. Jeden. OK. To je hodně malá kejva, hele, tady jsou irony. I ty 4 irony se hodí. A tady se týpek kopal. Trochu si uberem, mě to vůbec nevadí. Tak, tady utěžil nějaký uhlí. Půjdem za ním, se tam kouknout. Au! Hello. Já budu těžit tady podle Cčka. Že tady máme 14, tady je dokonce 20 Cčko, tady by něco mohlo být klidně. 9, 32, nad náma by měl být cave. Uvidíme, já budu branchmanit teďka takhle rovně a budeme se když tak držet Cčka. Tady mi to asi ukáže 15. Jo, měl bych si dát torčku. Cčko 62, což znamená před náma je nějaká cave. Nějaká velká cavevka, což je super. Nad náma je to 102, jakoby nad náma byla průrva. Zkusme ještě chvilku kopat. A kdyby to nevyšlo, tak... A? Tam někdo u týpka umřel. Cčko 8, no, takže to bude nad náma.
Tady máme teda aspoň lapis. A my se jdeme vytěžit nahoru. Počkej, kde byla ta 108? No, tady. Takže tady někde to je. Tam bude nějaká průrva. To je 102. To je, se zase vykopávám. Ne, vlastně já se nevykopávám na povrch. My jsme na úrovni 20 něco. Tady opravdu by měla být nějaká kejva. C-čko 70. Irony. Nice. Se hodí. Ty se hodí. Tady je C40, tady je C38. A nad náma je furt 72. Já nevím, já se k tomu chci dostat a kouknout se, proč je tam ta 72. Takže já se sem vykopu. Lapis, nice, ten se hodí, aspoň tady něco máme. Máme nějaký irony, nějaký lapis. Nějaký zásoby. Já se kopu spíš na povrch, to se mi nelíbí. Já spíš budu teďka branch minit tudy. Přece jenom tam je, jo, to je to C-čko 60 je kvůli tomu. Ale dostali jsme se k dalšímu lapizu. Celkem úspěch. Jdem těžit rovně, kašlu na nějaký to. Kašlu na nějaký C-čka tady, nebo spíše jakože, ne, kolik to je. Prostě budeme branch minit a pokud najdeme cave, tak najdeme cave, no. Hol to bude hodně o náhodě. Jinak hrajeme s nějakým modrým trpaslíkem 47, tak to nevím. Ale irony, hodí se, dej mi irony. Schválně, dáme C-čko. C-čko 93, C-čko 40, C-čko 8, C-čko 91, no, tak. Uvidíme, jestli to C-čko se vůbec něčemu vyplatí. Takže to by znamenalo nějakou velkou cave, ale moc tomu nevěřím, uvidíme. C-čko ukazuje 90, no, což znamená. Dokrát nám to nelhalo, dobrý den. Dobrý den. Já pustím na vás orla, jo. Ale tady je lapizu jak něco, ten vytěžíme. Máme level 15, není to nic extra, ale... I to se hodí, já se tady vybuildím nahoru. Vypadá to teda na velkou kejvku. Možná tady něco najde. Máme tady emeraldy, dokonce dvojité naleziště, super. Čím víc, tím líp. Ještě tam byly. Čím víc emeraldů, tím líp, přece jenom tam jsou další emeraldy. 20. level, 21, 22, 23, 24, no skoro 24. level. A je tady teda hodně surovin, aspoň teda pro mě. Tak op, další iron. A to jsou diamanty, já jsem myslel, že to jsou emeraldy, super. První diamanty. První diamanty, super, super, super. To jsem rád. Jdeme dál, tam byly irony, já se když tak pro ně potom vrátím. Jak vidím, tady máme další level 25, super. Natěžíme se třeba asi 40, myslím si, že už nepotřebuji tu F3. Mluvám se, pokud to někoho irituje. Tak, tady nic není. Takže se vrátíme. Myslím si, že máme tady ještě dost co objevovat tady z té cavey. Pak půjdeme dolů, jenom tady natěžím ty jasté irony. Jo, byly tam ještě schovaný. Byly jenom tři, ale i to se počítá. Celkem rozsáhlá cavea. Jo, tady jsme ještě nebyli, hop. Kde jsou goldy? Týpek si trochu ubral, ten můj teammate. Jsou tři goldy, potřebujeme ještě teda jeden. Dva irony, lapis, dokonce dvojité naleziště. Jinak, abych pravdu řekl, v PvPčku nejsem dobrý, takže kdybychom měli do nějakého souboje, tak myslím si, že správně bych měl fightit, ale někdy jsem i zdrhal.
protože PvPčko není nic pro mě. Kolik máme ironu? 47, mám 4 diamanty, což je na 2 meče. No, není zrovna slibný. Máme 2 minuty do konce těžení. Nebo aspoň teda... Můžeme ještě pak těžit, ale to by bylo celkem srabácký, takže... Ale pokud nebudeme mít žádný dobrý věci, tak bych se ještě na chvilku jako zakopal. Jinak to nevidím. Kolik máme knížek? 51, ale můžeme to vzít. Čím víc knížek, tím lepší enchant. Hop, dobrý den, houby v kejvce, ok. Hele, diamanty, nice. Diamanty jsou super, ty chceme. Ty chceme. No vás tady je. Máme 10 dia, to už je na meč a na chestplate. Dámy a pánové, končí nám buildící mod a moc jsme teda toho nenašli, no, abych pravdu řekl. Vyhodil gold jabka. To je vůl. Vem si je. Tak já si je vezmu, že jo. Počkej, to nemáš pořádně enchant. Tady máš knihy, když teda děláš enchant. My si uděláme... Jo. Týpkovi hodíme ty gold jabka, ať se dohýluje. Uděláme si teda bohužel jenom diamantový chestplate, protože jsme na tom teda hodně špatně. A meč, to je jasný. Tak a můžeme se vrhnout na enchanting. Takže na meč sharpness 3 bereme. Určitě lepší. Ne, já nemám 30 levelů, bych mě mohl být protection 4. Protection 3. Protection 3. Protection 1. Mi hodil sharpness 3 unbreaking 3. Budu potřebovat trochu snížit. Protection 2. Protection 1, bohužel protection 1, no, takže s enchantama teda na tom nejsme nic moc. Já udělám anvilku. Teď nevím, jak se teda tady dělá anvila. Vím, že na to potřebujete jeden iron block. Teď jestli takhle, jo, anvil. Tak máme sharpness 4, což je celkem úspěch. Já si vycraftím golden jabka, týpek ať se dožere. Pak mi hodil Feather Falling Fire Protection, hele, diamantové boty jsou podle mě lepší, aspoň to odradí hráče. Ale kdyby šlo do tvého, tak on mi ještě hází diamanty. Tak jo, tak si uděláme ještě diamantové kalhoty a helmu. S tím, že oenchantujeme teda ještě to Protection 1 a Fire Protection 1. Ale lepší něco než nic. Myslím si, že i to je dobrý. A můžeme jít za teammatem. Kde je můj teammate? Ten tamhle je na ovcích, nebo co to tam dělá? O, bacha. Border is near. Počkej, teď nevím, jestli se mi to seklo. Ne, neseklo. Jenom vyhazuje bordel. Takže reálně nastal asi bug v serveru. A si dám chlebíček. Jo, takže server se neseká. Jenom mají teda zajímavý bug. A, už se to odbuglo. A on si pije poušny, tam jsou týpci, já si sežeru golden jabko. No tady se teda fajtí. Ještě oni ho zabili s ironovým mečem sharpness 4. Pěkně. Ten neměl ani enchant. Teammate zvládl. A pojďme tady. Tady se fajtí o 106. Tady na skybaseách to vypadá. Tady jsou lidi. Pěkně. Co pak měl? Unbreaking 3. Ok, to nepotřebuju. Protection 4 Depstrider. Nádhera. Protection 1.
No, tak máme aspoň dobrý boty. Máme je s tím Depstriderem. A tam jsou typci. Meat Look. A co pak to je za meč? Smite 3. To je dobrý na hovno meč. Co pak to máte? Sharpness 3, mám lepší, ale poušny určitě beru. Poušny ještě nemám. Počkejte. OK. Já říkal, že v PvPčku nejsem dobrý, ale že bych až jako tak dostal kombo. To chce úspěch. Jo, jasný. Syria Kariho Past, tyjo, jak nečekané. Tyjo, nikdo se ti tam nechytne, ty debile. No nic, bylo to celkem rychlá hra, asi kouknu, jak dlouho nahráváme, 17 minut. Myslím si, že na úvod miniherby to bylo všechno. Nepotřebujeme nějaký extra bursty, nějaký extra dlouhý video. Stejně, je to jenom úvod. Aspoň takhle do začátku těch návratů miniher, tak můžeme dát aspoň takhle jednu hru. Já teda děkuju všem, kteří jste dokoukali dnešní video. Nečekal bych, že po 4 letech natočím minihry. A v minihrách budu pokračovat. Dostal jsem ohlasy, že by rádi viděli minihry zpátky. Takže já slyším fanoušky, vím, co chtějí, a proto tady máme minihry. Děkuju všem, kteří jste dokoukali dnešní video. Dejte like a uvidíme se někdy příště u dalších miniher. Mějte se a čau čau.